Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo. Hello. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena. Patryku, vole. Patryku, fizlova. Takže krásné, překrásné ráno. Vítám vás u dalšího videa. Počkáme tady na kámoše a jedeme do Frenštátu nad Moravici, hádám? Jo, asi jo. Frenštát nad Moravici, možná, nevím. Hádám. Mám to na mapě zkrátka, víš co. A jedeme tam na Friendly Fest. Jdeme si užít Special Brothers stanty a driftery, samozřejmě DJ Lucky Boy taktéž a mnoho dalšího. Mám s sebou taky foťák, takže budu fotit. Pokud víte, teďka je taková menší aférka ohledně nějakého jezdce na Firebladeu, trojtém Airku mezi dvěma dědinama, jak to tam fičil 300, natočil si to, tak jsem si tady takticky umístil tady tuto nádhernou samolepku. Jsem na ně úplně hrdý, vypadá mega dobře. A samozřejmě to bude na mojí stránce, takže se klidně mrkněte dolů. Mrkněte, jestli se vám tam něco nezalíbí. Zároveň mě tím podpoříte. Reálně, když jedu, tak toto mi sem tam odlákává pozornost, jak to úplně krásně mění ty barvy. Kde je ten klub už a ty vole? Kamínek. Piju. Šiš. Vypadá dobře na tom slunku. Taky můj prototyp krytu. Samozřejmě ten další, toto je jen prototyp, ten další bude úplně celý zaplněný bez tady těchto bílých okrajů přebytečných. A mně se líbí i tady takto. Čau! Tak co, máš všechno? Ještě pití si koupím. Jo, tak jo. A chtěl jsem vybrat peníze, ale bankomat nemá. Ježíš, bankomat nemá peníze, jo? No, bankomat je švor. Tak to je hodně špatný. Tady, i z nic netušit. Dívejte, prank, jo. Pasti na blbečky. Čup. Včera si toho fakt nevšimne, vole, odjede s tím. Tak se do seru smíchí. Sválně, natočíme si jeho reakci. Jestli si toho všimne. Dívej, normálně zubní výlet, ti tam něco dalo. Jsem byl asi hodný. Asi jo. Tak to musí někam stiknout, až to umím. Ne, dej si to kam chceš. Jestli to nechceš na motorku, tak klidně jako kamkoliv, jak budeš štít. Přestup přes SPZ-ku. Víš to je multifunkční, to je antiradar zároveň. Tak jo, jedeme, ať stíháme. Je tam fotbok. Jo, to možná vypadá, no. Tady toto si myslím, že je ono. Martinská čtvrť. Takže ještě... Já se ještě podívám na to parkoviště, víš? Vůbec. Aha, ztracení ve Frenštátě. Ne. A nebo já vím, že tam mají nějakou motozónu, vyloženě se mi zdá. Jako jo, to nebude pro motorky, no, asi. Není to spíš jenom pro ty stuntrisery. A však to my jsme. Jsme úplně stanteři. Tyhle těch fízlů tady dneska bude asi hodně, to tak vypadá. Cítím to v kostech. Peníze? 50 korun. Pade? Mám v bagu. Počkej, já se tady posunu a hnedka ti to dáme. Tak když tam počkejte tu, já půjdu. Bago mi zachytil plyn, ty vole. Šiš. Myslím si, že je perfektní místo. A tak jenom tady uvidíš, že to ping. Ty vole.
Jak tomu dává? Máš Instagram? Mám nějaké fotky, takže bych je poslal pak. Klidně pošli, klidně pošli. Jasné. Mám ho na autě napsaný, Honza Ondru. OK. Taky, díky. Doufám, že se ti to líbilo. Jo, tak jo, ty vole, máme za sebou Friend Fest, respektive Friendly Fest. A teďka se jdem projet na Bílou, na pár zatáček, což je tady hnedka vedle. A následně samozřejmě domů, ale jdeme se projít ještě na tu Bílou, podívat se na zatáčky. Ojoj. Patriku, vole. Patriku Fizlové. Neříkej mi, že jdu po něm, vole. Ne. Ne, vole. Proč jdu po něm? Zasraní krytí, vole, to není možný. Tak jdem se podívat. Já už jsem se lekl, že jdu po mně, protože mi to střílí, že jo? Ukaž. Že zrovna Paťo, vole. To není možný. Pum, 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 pum. Já nic. Takže, Paťo, jak se cítíte? Jaké jsou vaše pocity po... Dobro. Po interakci s Fizlama, vole. Boha, no. To by bylo paliva a paliva. Fest, tak aspoň dvě nádrže. No, to by byly tak dvě nádrže plný. Co teda? Aha. Tak to je mi k hovnu. Ty vole, dívej, to je parašutisti normálně, to je mazec. Jak to tam točí, ne? Jak přistává? Bad. Bad ho. A jsou na zemi. A k zemi.
a jsou tam. A akorát už jsem to přejel. Hello. Jak tam má držák na tu Coca-Colu, ne? Tak to je hustý. Hello. Ready, set, go! Chceš vidět moji vizitku? Profi vizitka, jo? Dívej. Vidíš to? Počkej, to je fakt jako tvoje vizitka? Jo, vidíš? Nechceš mi doufám říct, že si tím mám přijel. Call me. Toto není jako doopravdové číslo, to jsem trošku přetvořil. A dobrý, ne? Dívej, tady je přilepený QR kód na papírku. A toto je původně z HM-ka jako. Po čem? No ta kartička je jako HM-ko. Jo, já jsem to tady, ne, DM-ko. Grázi? Grázi teďka? Půjde, no a tam zaparkovat doprava, ne? Jo, jo. Tak, dámy a pánové, tímto děkuji vám všem za sledování dnešního videa. Doufám, že jste si video užili, parádní akce, tak doufám, že z toho bude i parádní video. Pokud chcete jednu z mých nádherných produktů, jako například tuto nálepku, abyste nedostávali pokuty od Fizzlu, nebo cool tričko, které uvidíte tady na obrázku, které jsem dneska nosil na akci, tak se podívejte do popisku videa, kde najdete moji stránku, taktéž můj Instagram, kde mě můžete sledovat, ať víte kdy, kde jsem, na jaké akci mě můžete uvidět, kde můžete třeba dostat takovouto nálepku úplně zadarmo, jenom když mě potkáte a třeba trošku pokecáme. Tak jo, čekněte to dole. Ještě jednou děkuji vám strašně moc za sledování a u dalšího videa.